to dělá, pane Žary? Jeden ale. A to jste celý vy, to jste nebo... Cítím střelný prach! No! Messie žávy! Messie šamponír! Sama! O, sama! Kolik jste dnes vydělal? A já nevím, já nevidím! Zabijeme klavíristu! Magnetismus, přizpůsobivost okolí je zákonem uchování života. Mnohem jistější než zabít bytost slabší, je napodobovat ji. Je veliké umění přetvořit svoji duši v podobě duše svého domovníka. Valete, příteli, myslíte, že ryby pijou vodu? Nevím. Nepřemýšlel jsem o tom. Kdyby ryby pily vodu, museli by neustále čurat. To je zajímavá myšlenka. To by se potom hladiny všech vodních ploch neustále zvyšovaly. Musíte odečíst to, co by vypili. Takže vy myslíte, Valete, že ryby pijou vodu? Nevím. Nepřemýšlel jsem o tom. Ťukla mi. A? Vidíte? Povím vám ještě něco. Přijdu ke známému. Dámy omdlévají, pánové skáčou z okna, ale proč? Protože líté šelmy utekly ze zoologické zahrady. A já tam byl a já se nemám. Gepardi. Gorily a co jiného běhalo po ulicích. Já se nebál. Ne, vzal jsem na sebe brnění. Prázdný pohár, vyběhnu ven a najednou proti mě hlava tygra. Víte, co jsem udělal? Neposral! Napřáhl jsem proti němu prázdný pohár! A šelma udělala. A já tam stál. S prázdným pohárem, protože prázdný, dopitý pohár je nejstrašnější zbraň, které se bojí každý člověk. I každé zvíře. A teď, pane vrchní, absint s cukrem. Moment, Pane vrchní, sem! mám jenom vás. Pane vrchní, absint s cukrem, jak dlouho mám na to čekat? Pane Žary, prosím vás, slezte z té židle a začněte se chovat kultivovaně. V opačném případě budu nucen zavolat vedoucího. Vy ubohý transportér alkoholických nápojů. Vy tupohlavá bestie. Vy ubožáku. Okamžitě mi dojděte pro vedoucího. Hodlám si stěžovat. Žakoma!